Petrova a našeho nového a Kotouč na ledě. V moci sovětských hráčů vlastňuje se vrací s Kotoučem ještě Treťaka, Kolmo dostal na Petrova. Zakázané uvolňování nebude, rozhodčí ukazují, hrajeme tedy dál. Odražený Kotouč od zadního vrazení Praslava Pospíšil, dává na Edu Nováka, Edu Novák je tam okamžitě atakován Charlovem, ale utočíme my. Makač dává v této chvíli na Augustu, Augusta dává novému, nový už se přes Guševa nedostal, to znamená, že se sice v obraném pásmu sovětského Musa. Pospíšil stílí prdáčka, přes všechny čáry a je za brankovou čáru Treťakovu. Tady se vrací Babinov. Sovětští hráči střídají, my také už je na ledě. Augusta a nový má možnosti, vysal proti brankáři a gol! Hraje nestále ještě oslabení o vyloučeného Kadovu. Nový se zmocnil Kotouče, špatně rozpětější a odevzdává Gusevovi. Gusev dává Vasiljevovi, ten okamžitě Michajlovovi. Michajlovi to nekusinu Petrova a stejná situace, jenže Jiří Oleček fantastickým způsobem chytil. Sovětští hokejisté ukázali, jak rychle se dovedou dostat před naší branku. Petrov jel sám na Holečka, ale Holeček dokázal, že je velikým brankářem a Kotouč chytil a zlikvidoval tak Petrovu. Úspěšnější, ale už je tu Martinec, Martinec vyhodil, ale nepřesně je tu Jakušev. Jakušev se dostává do našeho obraného pásma, dal Šalimovi, Šalimov přihrává a nebyla to branka. Holeček zázračně vyrazil. Přerušit hru, aby si Holeček mohl vytáhnout hůl, kterou měl za sebou zapletenou síti. Přidání na obou stranách. Naši tam přichází Makač Pospíšilem, nového útočná řada a sovětští hráči tam mají tentokrát třetí útočnou řadu. Tak to znamená změna. Nikoliv Petrova řada na nového útok, ale třetí útočná řada proti novému. Kotouč naholi Lučenkově, Lučenko dává Kapustinovi, Kapustin proniká do našeho obraného pásma. Výborně zastaven Makače, Makač vyhodil do středního pásma, tam je Lučenko, Lučenko neuspěl. Makač dává nová Engine, Novák má šanci, celá Nováková a Treťak se teď vyznamenal. Novák měl vyloženou brankovou příležitost, vystřel, ale Treťak opravdu chytil zázračným způsobem Kotouč jako třetí Holeček. A teď je tu zde sovětský útok. Pozor na nebezpečí před naší brankou. Holeček na zemi, Kotouč pod jeho rukou. Nakonec jsme se ubránili. Holečkou se zbavil sovětských hráčů. Nadává přesně na Martince. Martinec má Treťaka. Novák a branka. Krumáš před sovětskou brankou a rozhodčí branku neuznává. Byla to opravdu Krumáš, podíváme se ještě detailně na televizní záběr. Znovu za Treťakovou brankou zpracován Ebermanem. Ebermann dává na naši obránce, Pospíšil vrací Ebermanovi z modré čáry. Ebermann co? Takhle se pokusil výstřelit, Kotouč skočí od Treťaka, odvede potom sám začíná, ale nikomu nepřihrává, dostává se až na místo pravdou. Tam už je ovšem blokován našimi hokejisty. Naši chlapci hrají nesmírně obětavě a opravdu výborně předvádějí daleko nejvyšší moc. Teď pozor, máme možnost a branka! 16. minuta. Hlinka dostal přesnou přihrávku. Popojel asi 3-4 metry a pak krutou ranou těsně nad ledem do nekrytého místa Treťakovy branky zajistil Československu vedení 2-0. Tak bylo to tam, kde brankář drží hůl, tam se vždycky ty hrbení hry do krátkých časových úseků bude více než na místě. Holeček znovu v akci výborně zachytil Kotouče dorážející Michajlovem a Harlamovem. Rozhodčí Hankvist prvé branky už rozehrál na Augusta. Pospíšil výborně vystřel a Treťák opravdu jen ze štěstí zachytil. Znovu Augustova stát, tentokrát Treťák výborně zatáhl, věděl, kam mu Kotouč směřuje. Stále zůstáváme v útočné akci. Novák je tam, po Novákovi ještě Augusta padá. Se Martinec se přešel přes Guseva. Ten přenechává Petrovovi, Petr zase pomístil do chvíla, střílí a výborně Holeček. Tvrdá střela Petrovova a Petr Pechetem. A sovětští hráči se tedy ubránili a vyhozený Kotouč. Ebermann se dostává ke Kotouč.
sice Treťáka nedal. Nevyšel mu blafák. Zase Treťák pro změnu vynikající výkon a zákrok. Když nakonec se pokusil Eberman natáhnout na blafáka, Treťák mu tam stačil širokou holí stáhnout a Kotou zastavit. Tak to byla velmi pěkná šance, nedá se nic za 2-0 zůstává, nezměněno i ve 12. hře. Šalimov je tady, Šalimov naráží zase na hrad, buď naši hráči dostat se ke Kotouči střílí a výborně Holeček jí trochu neštěstí. Jen tak tak se rozdělí Jirka Holeček, teď Kotouč za zadní hrazení, nebezpečí trvá. A Kotouč v rance naši znamená to 2-1 po skrumáži ve 12. minutě a třetí vteřině. Předcem branky musíme si počkat, bylo to ve skrumáži. Jedním z nich tam byl Šalimov, kdo byl ten druhý, uvidíme. Tak Šadry to byl. Uniká po místě levého křídla, dává zpět na Jakuševa. Jakušev jeho přihrávku nevěstil a je tu protiútok našeho mužstva. Stažený po místě pravého křídla Martince. Martin zává přes ránku. Novák šance, vystřel bez přípravy, ale minul. Další šance pro Nováka a Treťák připraven. Třetěvá nakrátko Vasilijovi, svému partneru v obraně, Vasilijov nevzna Petrova, Petrov Michailovi, Michailo Karlavovi, Karlavov na místě pravého křídla zasekl, dává teď na Petra, ale nezpečná situace střela a výborně Jirka Bubla, ten do té rány doslova skočil a nic toho nebylo zatím, zatím se dává na naší Frankýka Eberman zpravil. Petro po místě levého pravého křídla dává teď na Vasilijova, Vasilijov u bočního hrazení se pokouští rozdávat zpátky na Petrova, to se podařilo, Franka ohrožena, tiska hodiní nás zachránila. A rozhodní ukazují, že je to branka. Ano. Po zluku Petrov doslova protlačil Kotouč mezi Holečkovou bruslí a tyčkou do naší sítě vyrovnáno 2-2. V době, kdy nám běží 18. minuta druhé třetiny, Petrov autorem vyrovnávací branky. Byla to škoda, mělo se nám podařit zašlápnutí Kotouče dříve, než došlo k této vyrovnávací brance. Je to samozřejmě injekce pro mužstvo Sovětského svazu, které v otevřené hře dokáže vyvinout tlak, na který jsme čekali, ale který naši chlapci měli přeci jenom trošičku zbrzdit, i když musíme pochopit, že ta fyzická zatnost bude vyšší na straně sovětských reprezentantů. To je dáno a navíc jen Forček je sovětské hokejci. Ti rozehrávají Jakušev, má možnost, blíží se před naší branku, dostává se do rouku kuřiště, pozor na Jakuševa, Šadrin vystřelil a výborný zákrok, Holečka znovu Šadrin, znovu další možnost sovětských hokejistů, Holeček na zemi a Kotouč jde, Kotouč pod jeho lapačkou. Vyhrává ještě dopředu, teď tam naleží Holík Ebermanovi, Eberman 2+2 a Treťák výborně vyrazil. Sovětští hokejisté se uklidnili, hrají se už daleko lépe. Karlamov neprošel proti naší obraně, naši chlapci se výborně vrátili zpět. Hlinka, Holík a Eberman má možnost, jede tam, měl by vyšel výborně, tam proti Treťákovi vystřelil a Treťák v poslední chvíli zachytil nohou. Tak teď měli zase sovětští hokejisté štěstí. Eberman se výborně uvolnil, obešel Kuseva, dostal se ke střele, vystřelil tam, odkud vyjížděl Treťák a Treťák nohou ještě zasáhl Kotouč, takže na stavu 2-2 se nic nezměnilo. Byla to hezká.